Strana 15, cvičení 4, přečteme si zadání. Na obrázcích je znázorněna kružnice E a kruh R. Rozhodněte, které zápisy jsou správné a označte je křížkem. Takže tady je kružnice E a tady je kruh, to znamená i to, co je uvnitř. Rozhodnout, zda ty body náleží nebo nenáleží té kružnici a tady potom kruhu. Tak, bod O. Ten je tady. Tady je napsáno, že náleží kružnici E. No to teda nenáleží. Kružnici náleží jenom ty body, které jsou přímo na kružnici. Takže tady křížek nebude. U ano, bod U náleží. A teďka pozor, Bod N nenáleží kružnici E a to je pravda. Bod V nenáleží kružnici E a to je pravda. Dobře, a teďka s tím kruhem. Čili kruhu náleží vše, co je na kružnici a uvnitř. Bod P náleží kruhu R. Ano, souhlasím. Bod L nenáleží kruhu, no to není pravda, protože náleží, to, i to, co je na kružnici, bod M, M je střed, takže i střed náleží kruhu, a ne, že nenáleží, takže zase žádná, žádný křížek, a bod K je mimo kruh, no tak to v žádném případě, že náleží, nenáleží, no tak tady pouze jeden, jeden křížek, no, ono to je občas slovíčkaření, máme to dobře, takže pozor, Tady jsme si opravdu podrobně procvičili, zda body náleží nebo nenáleží kružnici nebo kruhu.